Již po čtvrté se v evangelickém kostele v Hlučíně sešly dámy z kurzu paličkování s obdivovateli jejich krásných výrobků. Zahájení proběhlo ve slavnostním duchu. Vedoucí kurzu dostala zaslouženě také kytici. Výstava paličkované krajky přilákala do komorních prostor kostela mnoho návštěvníků. Ti obdivovali práci paní Věry Bedrunkové a jejich svěřenkyň z kurzu z kulturního domu. Tak děvčata to připravovala průběžně, paličkuji. Tématem letošní výstavy paličkované krajky bylo čtveroročních období. Abychom přišli zase s novými obrázky. Takže od jara věděli, je pravda, že ne každá má tolik času, aby to všecko, co prostě si přece vzala, že udělá, stihla. Co jsme stihli, to tu máme. K vidění však byly i jiné nádherné výtvory šikovných paličkářek. Těžké to ani tak není, člověk musí jako mít trpělivost a tím pádem se to možná i povede. Sestra tež to paličkuje, ale já vůbec bych to nedělala. Každé by se měl doma na to se podívala. Každému to měla doma mít na stěně, aby se připomenul co pěkného. Já taky chodím do paličkování, takže paličkuji něco z toho já i tady mého. No. Trpělivost a ty tolik těch paliček. To záleží, jakomu to jde, třeba no, kdo je zručnější nebo není, no, ale naučí se to, já myslím, že každý. Je to fakt o trpělivosti, o píli, o čistotě. Já jsem původně kantorka. Takže jsem si říkala, když půjdu do důchodu, tak abych něco měla, tak jsem začala paličkovat. Nejdříve v Benešově, potom jsem si udělala i školu uměleckých řemesel a tady v Hlučíně paličku jako to vedu asi 8 let. Výstava bude ukončena 12. listopadu. V tento den si nadšenci paličkování mohou umělecká díla také zakoupit. Z Hlučína Simona Janíková.